Nepotřebujete více věcí, potřebujete více okamžiků, protože jednoho dne si nebudete pamatovat schůzky, ale vzpomenete si na zážitky a lidi, se kterými jste je sdíleli. Teď si to představte. Jste v Římě, mouka na rukou, ve vlasech. Dokonce i na sklenici vína. Smějete se, zatímco vás italský šéf-kuchař učí vyrábět těstoviny od základu. Lampiony vznášející se do noční oblohy v Thajsku, Karlův most v Praze při západu slunce, soukromá halloweenská party uvnitř Drákulova hradu. A někde mezi těstovinami, lampiony a hradem si něco uvědomíte. Nejen sledujete život, ale žijete ho. A ve vašich rukou je modrá cedule. Na ní stojí "Měl bys tu být". A pravda je, že opravdu byste měli. Co je Dream Trips? Dream Trips není rezervační stránka. Není to aplikace na slevové kupóny. Není to další předplatné, na které zapomenete. Dream Trips je světový cestovní klub číslo 1, postavený na jedné posedlosti, zážitcích, které mění váš život. Vytváříme jedinečné cestovní dobrodružství. Výroba těstovin v Římě, festival lampionů v Thajsku, pěší prohlídky Prahy, závody Lamborghini v Las Vegas, soukromé plážové party v Mexiku, africké safari, kulturní zážitky ze seznamu přání a ano, Drákulův hrad na Halloween. Tohle nejsou výlety, které jen projedete. Tohle jsou výlety, na které budete vzpomínat navždy. Poslali jsme více než 2 miliony cestovatelů na 30 000 jedinečných Dream Trips. Nikdo to neudělal více. Nikdo to nedělá lépe. Ale to není vše. Kromě našich pečlivě vybraných Dream Trips je zde soukromý přístup k celosvětovému rezervačnímu systému, který zahrnuje více než 2 miliony hotelů po celém světě, 100 000 pobytů v rezortech, pronájem aut, krátkodobé pronájmy a mezinárodní plavby, vše se slevami až 80% z veřejných cen. Ikona Las Vegas Strip 63% sleva, výhledy na panorama Times Square 36% sleva, historická londýnská památka na Temži 21% sleva. Luxus v Dubaji vedle Burj Khalifa 57% sleva, pařížská elegance zámku 53% sleva, výhledy na tokijskou věž v srdci města 29% sleva, plážový all-inclusive v Cancúnu 59% sleva. Luxus na nábřeží v Hongkongu 40% sleva, vily nad vodou na Maledivách 89% sleva. Naši členové ušetřili stovky milionů dolarů na cestování. A pokud někdy najdete přesně stejný hotel, veřejně inzerovaný za nižší cenu, nejenže dorovnáme nižší cenu, také vám dáme dalších 10% z rozdílu ceny na vaši další rezervaci. To není trik, to je důvěra. Tohle se stane, když jste uvnitř klubu. Když už mluvíme o úspoře peněz na cestování, každý měsíc, kdy jste aktivní, získáváte body Dream Trips. Za každý dolar, který utratíte za své členství, obdržíte 1 bod Dream Trip. A 1 bod Dream Trip se rovná $1 úspor na budoucí Dream Trips. Cestujte více, zůstaňte aktivní, plaťte méně. Dream Trips doslova pomáhá platit za vaše další dobrodružství. Čím déle zůstanete, tím více se svět otevírá. Teď je to místo, kde se Dream Trips stává něčím víc. Protože co kdyby to nebylo jen o tom, kam jedete, ale o tom, co budujete. Co kdyby zážitky, které milujete, mohly otevřít dveře. Dream Trips není jen členství. Je to hnutí, komunita lidí, kteří cestují společně, rostou společně a vytvářejí příjem jednoduše tím, že sdílejí to, v co už věří. Nemusíte se stát někým jiným. Jednoduše sdílíte Dream Trips s lidmi, které už znáte. Přáteli, kolegy, rodinou. Když řeknou ano, vyděláváte. A když to sdílí se svými přáteli a rodinou, vyděláváte znovu. A aby bylo sdílení jednoduché, vytvořili jsme aplikaci Dream Builder. Systém poháněný umělou inteligencí s vestavěnými prodejními kanály, sledováním a následnými kroky. Sdílíte? Systém dělá těžkou práci. Nejde o prodej zájezdů, jde o rozšiřování cestovatelské komunity. Nepřesvědčujete někoho, aby si koupil něco náhodného. Zvete je do životního stylu, který už chtějí. Více než 80% dospělých říká, že chtějí více cestovat. Vy jednoduše říkáte, pojďme to udělat společně. Jak vaše komunita členů roste, roste i váš příjem. Provize, reziduální příjem, bonusy, cestovní dolary. Doporučte 4 členství a vaše vlastní členství v Dream Trips je zdarma. Stále získáváte body Dream Trips, stále vyděláváte provize, stále cestujete.
A pro ty, kteří budují větší komunity, se odměny rozšiřují. Vůdcovské bonusy, globální uznání, luxusní pobídky, peněžní bonusy, karta na soukromý tryskáč, soukromý tryskáčový zážitek 4 Seasons Around the World, dokonce i vaše vlastní vila, Dream Trips, zážitky, o kterých většina lidí jen sní. Tohle není jen humbuk. Je to postaveno na něčem, co už všichni milují. Cestování. Nejlépe střežené tajemství Dream Trips, které jsme krátce zmínili dříve, pojďme si trochu více rozebrat cestovní dolary. Je to naše verze cestovní svobody. Získejte je sdílením snu, poté je utrácejte za lety, hotely, Dream Trips nebo luxusní apartma. Je to jako mít peníze z Monopolu bez pocitu viny, které lze utratit jen za dobrodružství. Doslova dostáváte zaplaceno za to, abyste viděli svět. Existují dva způsoby, jak začít jako ambasador značky. Balíček Business Class Enrollment Pack vám poskytne plný přístup ke všem vybraným Dream Trips po celém světě, k soukromému globálnímu rezervačnímu systému, úspory až 80%, 100% garanci shody ceny, Dream Trips body, možnost vydělávat prostřednictvím kompenzačního plánu. Balíček Business Class Enrollment stojí $299 za první měsíc, poté $67 měsíčně od druhého měsíce. Business Class je silný. Ale pak jsou tu zakladatelé. Balíček pro zakladatele zahrnuje vše z Business Class plus bezplatnou 24hodinovou globální concierge službu, bezplatný přístup do více než 1000 letištních salonků po celém světě a po omezenou dobu jeden bezplatný Founders Dream Trip každý rok, kdy zůstanete aktivní. Balíček Founders Enrollment stojí $599 za první měsíc, poté $145 měsíčně od druhého měsíce a pamatujte, doporučte 4 členství a vaše členství v Dream Trips je zdarma a pamatujte, že také získáte jeden bezplatný Founders Dream Trip na celý život, pokud zůstanete aktivní. První 2 Founders Dream Trips jsou již naplánovány, Dubaj a Playa del Carmen, a další budou následovat. Otázkou není, zda budou Founders Dream Trips úžasné. Otázkou je, zda tam budete. Většina lidí odkládá svůj život. Říkají jednou, ale jednou má tendenci stát se nikdy. Dream Trips byl vytvořen tak, abyste nemuseli volit mezi životem teď a budováním příjmu. Můžete dělat obojí, cestujte více, plaťte méně, vydělávejte přitom. A až příště uvidíte ten ikonický modrý znak, buďte tím, kdo ho drží. Dream Trips. Měli byste být tady.